Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na ten produkt, což je IFAK od společnosti Husar. Jdeme na to. IFAKů jsme tady už pár měli, takže jsem vždycky rád, když dostanu do ruky další, abych se mohl podívat, co vlastně tam jiná společnost byla schopná vymyslet. V tomhle případě tady model Witch Doctor Large, je to L, je to ten větší možnost a je to od společnosti Husar, jak už jsem říkal. Pokud vás zajímá, co jsem dělal, tak jsem točil video na Hydra Knives nože. Když se na ně podíváme, zjistíme, že ty rozměry jsou poměrně dost obstojní na to, aby se nám do toho vešlo co nejvíc zdravotnického materiálu. Na přední straně máme dva bloky, které jsou elastické. Díky tomu je to pak schopný se přizpůsobit vlastně té velikosti. Nahoře máme potom jeden panel z velkra, abychom si to mohli označit, a pod tím máme označení zdravotnického kříže. Samozřejmě to se může zdát, že je poměrně dost viditelný, takže například pro nějaký airsoftový akce nebo něco takového, klidně proč ne, nebo že to budete někde schovaný, ale když jste to tam nechtěli, tak to jenom vytáhnete a máte ten kříž černý, což je samozřejmě super, jelikož to je potom mnohem víc skrytý. Kromě té kojotí barvy to můžete mít i v multikemu, v černý a tak dál, to je asi standardní. No a když by nás zajímalo, jakým způsobem se dá dostat dovnitř, tak to si to můžete rozdělat, kde máte velký velkropanel a velký velkropanel. Díky tomu se to je schopný uspůsobit, jak budete potřebovat. A nebo to samozřejmě můžete vytáhnout tím způsobem, že to vezmete za to boční madlo a odtrhnete to od toho zadního jistícího panelu. Co se mi líbí, tak ty materiály jsou opravdu velice odolný. Jsou udělaný tak, aby za prvý byly elastický, ale pochopitelně v tomhle případě ta zadní část je pogumovaná a máme tady taky moléčko, abychom si to mohli někde zavěsit, to je asi jasný, ale máme to pogumovaný, což je super, jakož to bude dobře čistit. Samozřejmě i ten vnitřek je pogumovaný až na ty velkra, takže to bude taky dobře čistit. No a ta vnitřní část je potom složená z několika různých průvleků, který můžeme používat. Zase všechno omyvatelný, až na tu elastickou část, jako vždycky, ale ten povrch jinak je omyvatelný, takže když se vám tam něco rozbije nebo tak, v pohodě to jenom otřete, nemusíte to nějakým způsobem víc řešit. Máme tady dva velký průvleky a 4 menší a potom takovýhle vložný velký průvlekový kapsy, takže to můžete uspůsobit, jakým způsobem budete chtít. Následně to pak uzavřete a vložíte zpátky. Ty boční madla jsou pro praváky i pro leváky, takže úplně v pohodě to tam můžete dát. A zároveň to tady má takovýhle ocelový kroužky, kam si můžete dát třeba paracord, takže pak to jenom vezmete a mnohem líp se vám to z toho bude vyndávat. Když to máte pak zpátky umístěné na tom opasku úplně v pohodě, vám vlastně stačí to jenom vzít a jenom to z toho vytrhnout ven, jenom to vyndat, pak to můžete rozdělat, zase vrátit zpátky a ta rychlost je tam díky tomu zaručená. Rozměry jsou potom, dejme tomu 20 cm x 15 cm a dá se to krásně roztáhnout až nějakých 5-6 cm úplně bez problémů, takže se nám tam opravdu toho vejde, co budete potřebovat. Kdyby vás zaujal IFAK, jak jsem říkal, jmenuje se Witch Doctor 3.0 ve velikosti Large a je to od společnosti Husar na kanále Top Army Shopu. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost, na další věci samozřejmě se můžete těšit, je jich spousta a někdy příště. Ahoj.